Koktejl. Šempejnrek Josefa Lemba a Alex Mikšovic vás vítají u poslechu magazínu Koktejl. Musím dodat, dnes již po 50. 25. června minulého roku zazněl úvod jen nepatrně jinak. Dvojnásobně mě těší, že jste si právě poslechli první takty skladby Josefa Lemba Šempejnrek, znělku magazínu Koktejl. U jehož prvního vydání vás vítá Alex Mikšovic. No, uteklo to. Co vám spolu s moderátorem Ondřejem Černým a Jaroslavem Endrisem za mixážním pultem v jubilejní relaci namícháme? Ve zpravodajském mixu vás zavedeme na prezentaci katalogu vín, který je mnohem víc než jen katalogem. Povíme vám o čtvrtém ročníku poháru českých designérů, jehož účelem je vybrat nejpůsobivější sklenku na vůbec nejstarší trvale vyráběný český likér. Zmíníme se o knižce Kingsley Amise Manuál každodenního pijáka. Nebyl to sice právě tento titul, za který byl jejím veličenstvem Alžbětou II. Povýšen do šlechtického stavu? Ale rozhodně byl inspirací pro drink, který připravím ve studiovém baru. A konečně připomeneme portál 3x2TV midlife.cz, na kterém si můžete magazín poslechnout, kdykoliv vám na naší frekvenci unikne. Svět lihovin je neuvěřitelně rozmanitý. Podobně jako u vín podléhá konzumace destilátů módním trendům. Zpravidla každá nová generace konzumentů, lidé mezi 18 a 25 lety, kteří se nejvíce podílejí na spotřebě lihovin, objevuje svou oblíbenou kategorii. Ondřej citoval katalog vín 2013-2014, který v uplynulých dvou týdnech představila společnost Global Wines. No, katalogu dostaneme každoročně do ruky spoustu, většina z nich časem skončí v kontejneru na starý papír. Pro tenhle chystám jiný osud. Nejenže ho budu dál listovat, ale stránku za stránkou ho prostuduji. Je totiž něčím víc než jen komerční propagační pomůckou. Představuje určitý, byť účelový, zdroj odborného rozvoje. O katalogu jsem hovořil s Tomášem Otou, generálním ředitelem Global Wines, v kongresovém sále pražského hotelu Clarion, kde Wine Tour 2013 vrcholila. My každoročně pořádáme představení nového katalogu, prakticky jde o všechny nové novinky a letos jsme to pojali formou tour, takže jsme ji měli původně plánovanou v 6 městech. Bohužel teda včera jsme byli nuceni zrušit v Děčíně plánovanou z pochopitelných důvodů naši ochutnávku, ale chtěl bych ujistit naše příznivce na severu Čech, že jsme na ně nezapomněli a že v nejbližším možném termínu ji zopakujeme. Jaké jsou ty nejsilnější magnety katalogu v tomto ročníku? Já bych řekl, že je to pokračující duch v Itálii, hlavně nějaká levnější vína pro gastronomii, která jsou tak hodnota za peníze z té Itálie. V tom světě vína je to nepřeberné množství, že přinášíme si 100 novinek a vždycky je to vyrovnáno, z každého regionu se objeví nějaká zajímavá vína, nové kupáže, ale řekl bych, že stálice zůstávají stálicemi a nové věci jsou pro občerstvě. To tady je tak nejzajímavější v těch destilátech a v příbuzných oborech. Naše sesterská organizace Global Spirits vlastně využívá této příležitosti a prezentuje spolu s námi, takže je tam desetiletý, pět plus pět let stařený rum Rondos Madeiras. Podle mě fantastická záležitost pro znalce. Jsou tam Armaňaky, jsou tam víceleté whisky, Bushmills z desetiletá, jsou tam z Merunkovice, Hruškovice, další, řekl bych, destiláty na horním topu toho, co si v destilátech dneska Česká republika nabízí. Tak, jsme tady v hotelu Clarion a popravdě řečeno s obdivem se prodírám k jednotlivým, bych řekl, open barům, které nabízejí ty produkty. Jaká byla vůbec účast vlastně v té tour, Wine Tour 2013? Byli jsme mile překvapeni, protože stále se říká, že ta ekonomika klesá, že lidi nemají zájem o kvalitní produkty a šetří, tak máme 30% nárůst návštěvnosti. Celkově jsme velmi mile překvapeni. Vyjádřil spokojenost Tomáš Ota, generální ředitel Global Wines. A teď z jiného kalíšku, tedy téměř doslova. Někdy v poslední třetině 19. století dal Gustav Josef David Becher podnět k výrobě porcelánových kalíšků s ouškem.
Náš nejstarší trvale vyráběný alkoholický nápoj, Becherovka originál, z nich chutná dosud. Ale časy se mění a my s nimi, a tak na půdě společnosti Jan Becher Karlovarská Becherovka, dcery Penorika, se zrodila idea poháru českých designérů, jenž každoročně vytváří populárním kalíškům konkurenci. A já doufám, že mám na telefonu Kateřinu Hvězdovou, brand manager junior společnosti, která pohár organizuje. Kateřino, co je smyslem soutěže? Dobrý den, zdravím posluchače a vás. Principem soutěže je to přinést českému spotřebiteli, milovníkovi Becherovky a dobrého sklářského designu skleničku, ze které si může Becherovku dát a dát mu tu možnost vybrat tu další, ze které si ji bude moct dát další rok. Výborně, letos je to již čtvrtý ročník soutěže. Kdo zvítězil v těch předchozích a kdo bude o vítězi rozhodovat letos? Prvním vítězem byl Marcel Mochal, další vítězkou byla Veronika Černá a třetím vítězem je Petr Mikošek. Jeho skleničky budou moci zákazníci koupit na trhu během příštích Vánoc. Co se týče poroty, tento rok jsme posunuli soutěž trochu výše a máme porotce z řad odborníků, nejen sklářského průmyslu, ale i médií. Bude tam kromě Božka Šípka také sklář pan Seifert ze sklárny Bohemia Krystal a další významné osobnosti. Výborně, Kateřino, děkuji moc za informace. Budeme se na nový kalíšek v podobě skleničky těšit. Hezký den přeju. Dnes odstartujeme skvělou recepturou, kterou jsem vymyslel já sám. Do sklenky stříkněte trochu kalvádosu, přidejte krapet angostury a lžičku cukru. Dokonale to promíchejte. Dolejte vychlazeným kvalitním sýdrem, vložte plátek jablka a podávejte. No a zatímco Ondřej Černý citoval z knížky Sarah Kingsley Amise, já tady připravuji ten drink z kalvádosu Busnell. Tam přidám něco cukrového syrupu ještě, ale opravdu jen tak decentně, abych to nepřesladil. Skutečně lehká, skoro motýlí, nikoliv noha, ale ruka. Konečně kapku angosturu, jak Sir Emis doporučuje. Teď to všechno promíchám, abych drink, ten základ toho drinku pěkně prochladil. No a teď ho přes sítko naleji do krásných malých vinných broušených skleniček. Mimochodem je to naše rodinné stříbro. Jestli moje manželka poslouchá, tak se určitě klepe za to, že to rozbiju. Ale já si budu dávat pozor, protože by to za ty řeči nestálo. No a teď nakonec, když ten základ je hotov, tak přidám vychlazený cider. Už to tam, já myslím, že to slyšíte, je to úžasný. Naučil jsem se to včera podle té knížky. A musím říct, že se sidrem od Jáchyma Klimenta ze Všenor je to skutečně přesně to, co tam potřebuji. A když už jsme u toho Jáchyma Klimenta, tak mě zajímalo, jestli Jáchym tuhle tu kompozici zná. Mé setkání s tímto drinkem je zcela spontánní, a to v takové rurální variantě, kdy se smíchá vlastně čistý kalvádos, který právě vytekl z destilační kolony, s jednoletým sidrem. A vlastně pouze se jemně promíchá a ten kalvádos dává takovou speciální výraznou chuť tomu jednoletému kalvádosu. Vy ve své sidrerii vyrábíte několik, z hlediska sladkosti, několik variant nebo modelů toho sidru. Který z těch vašich sidrů z hlediska sladkosti byste pro ten drink vy doporučoval? Já bych doporučil variantu polosuchou až sladkou, která vlastně v návaznosti cukrů a toho silného alkoholu dá vyniknout chutím. Uzavřel Jáchym Kliment, výrobce českého sidru ve Všenorech, mimochodem. No, stane se i nejvěrnějšímu posluchači tohoto magazínu, že mu vysílání unikne. Naštěstí je tu portál www.midlife.cz. Na němž jeho majitel a editor Leoš Grelich relace archivuje, a to dokonce s obrazovým doprovodem. Řekl jsem si nad přípravou tohoto jubilejního 50. vydání, že se Leoše zeptám, co ho k jeho opravdu nezištné aktivitě vede. Je to součást užívání si života, protože o tom ten můj portál je a myslím si, že koktejl do toho úplně jako zapadá. To znamená, je tam spousta zážitků, je tam spousta informací o tom, jak se dá
chuťové buňky, jak si člověk může krásně zalahodit a i spoustu zajímavých věcí, že aby člověk opravdu jenom třeba nekonzumoval alkohol nebo koktejly a vůbec nic o tom nevěděl. Co ty vlastně máš nejradši z té oblasti, o které koktejly, to znamená nejenom o koktejly, co ty máš nejradši z vlastně z nápojové gastronomie? Tak kdybych to měl seřadit, tak asi nejvíc opravdu si v poslední době pochutnám na bublinkách a miluju jakýkoliv koktejl, ale nebráním se ani prostě panáku dobrého tvrdého alkoholu. Můžeš mi říct 3 tituly koktejlů, které v současné době preferuješ? No tak jednoznačně v poslední době jsem přišel na chuť Piscosauru, jak já mu říkám. A pak teda si mi přivedl i na chuť těm svým whisky saurům. Ale když bych měl říct objektivně ještě další, tak je to Rampage. Prozradil na sebe Leoš Grelich, editor portálu www.midlife.cz. No, dámy a pánové, a to je z jubilejní 50. relace magazínu Cocktail vše. Naslyšenou za týden a nějak to beze mne do té doby vydržte.